Jelikož nás od oznámení Black Ops 5 nebo 6 dělí necelý měsíc, myslím si, že by bylo celkem fajn se připomenout jednu z nejlepších Call of Duty her, a to Call of Duty Black Ops 1, která vyšla v roce 2010. A my si v tomto videu ukážeme, jestli i po 14 letech ta hra vůbec ještě žije, jestli nějaký prvky zestárly dobře nebo naopak vůbec, a co by z Black Ops 1 bylo dobrý, kdyby bylo přidaný do Black Ops 5 nebo 6. Tuhle hudbu na pozadí se vybaví asi úplně každý, kdo hrál Black Ops 1, je naprosto ikonická, a kdo několik hodin strávil multiplayeru stejně jako já, tak tuhle hudbu moc dobře zná. Každopádně, jak můžete vidět, hru aktuálně na Xbox One, 360, Xbox Series, prostě na Xbox platformě hraje celkově 88 tisíc. Což by bylo fajn, ale ve skutečnosti to číslo není úplně reální. Ve skutečnosti to hraje 11 tisíc lidí, což je furt strašně moc na to, že to je sakra 14 let stará hra. Dneska si zahrajeme nějaký Domination, Team Deathmatch, Ground War, popřípadě nějaký tyhle ty věci, a připomeneme si, proč ta Black Ops 1 vlastně byla tak dobrá. Schválně, jak dlouho to bude hledat Domination. V novodobých Call of Duty to trvá třeba, dejme tomu, minutu, 45 sekund, než vám to najde hru. Dám Domination. Schválně, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobře, trvá to trošku díl, ale furt si myslím, že to, ale furt je to sakra rychlejší než novodobý Call of Duty a jejich skill based matchmaking. Jak sami můžete vidět, tak ten movement je tu o dost, ale o dost pomalejší než v novějších dílech Call of Duty. Nemáte tu žádný slidy, žádný tactical sprint, nic takového. Jediný, co tu máte jako moment, tak je Dolphin Dive. Tohle. A jakmile dopadnete, tak vás to brutálně zpomalí, takže vlastně ani nemá moc cenu to používat. Takže tohoto Call of Duty se opravdu čistě hraje jenom na tom, že prostě běháte a zabijíte, a to je vlastně úplně všechno. Nic víc, nic méně, prostě. Jenom běháte a zabijíte. No tak pojď, já vím, že tam jsi, někde. OK, tak ten týpek pojede dozad. Nepůjde, vím o tobě, neboj se nic. A jedna taky nevýhoda starší Call of Duty je ta, že vlastně tady ještě nebyly dedikovaný servery, takže někdo z hráčů to prostě musel tu hru hostovat. A dřív to fungovalo tak, že ten, kdo měl nejlepší internet, tak to z 90% hostoval. A tak nějak všem se jako hrálo dobře, dneska už to vůbec nefunguje. Dneska mi přijde, že ten, kdo má Xbox One, Xbox Series X a má přesto dobrý internet, tak ho to prostě jako hosta nedá. A spíš to dá někomu hosta, kdo má Xbox 360, tak mi to teda přijde, protože kolikrát to připojení je fakt jako strašný na těch starších dílech, ale to je asi jako největší výhoda nových Call of Duty, že mají opravdu dedikovaný servery. Nemáte většinou problém s připojením, když vás teda skill-based matchmaking nehodí do lobby, kde máte stopping. To je potom trošku problém. Ale kdyby se to neřídilo podle statistik, ten matchmaking, ale čistě jenom podle připojení, tak by to bylo úplně ideální. Ono vlastně v žádném díle Call of Duty, mě tak vlastně napadá, nebylo to připojení ideální. Protože dřív vlastně nebyly dedikovaný servery, takže prostě ta hra lagovala, byl tam velký ping, a když už byly dedikovaný servery, tak začínal skill-based matchmaking a celý to jako zničil, když to řeknu hodně slušně. Tak, ještě mi chybí kill do něčeho dobrýho. Víš, zase ten Novagaz. Fakt s tím běžte, Novagaz, flash, nevidím nic, bomba. Tak, hej, a zase. OK. To je právě proč mi vadí jako to, že není ve hrách klasický pick ten systém, protože pak to dělá přesně to, že všichni mají semtexy, všichni mají jako flashe a spamujou to hlava nehlava. Takže to je takový jako, co není úplně ideální. OK. Dobře, tak týpci už o mě ví, tak teď počul nějaký gal, děkuju. Tak. Teď se nahází granáty, že jo, to je, no to je jasný. Tak pojď ještě. Děkuju, zase další Blackbird.
A Chopper Gunnera, let's go. Chopper Gunnera je ten nejlepší killstreak prostě z té Black Ops 1. Totálně jako. To je miluju tý zbraň. Teda ten killstreak. Tak, někdo mě půjde, ne asi. Nazdar. Klikni si. A ute... dobrý. Nevadí. Máme Chopper Gunnera. To je to hlavní. Tak tu má... tak helikopter. Jo. No, tak to asi zapnu, Chopper Gunner. Ne, nezapnu? Dobrý, tak on musí se střelit. Tak a jdeme na Chopper Gunner. Nejlepší killstreak snad ze všech Call of Duty. Naprosto luxusní. Dominuje to úplně všechny. Rozsekává to během sekundy. Takhle prostě mají vypadat a fungovat killstreaky v Call of Duty. To má prostě rozsekávat úplně všechny. Zároveň tady vidět, že tady není žádný spawn protection, což jako je taky super, pokud teda ty streaky zrovna máte. Pokud těma streakama dostáváte přes prdel, tak je to horší, ale... O můj bože, to dominuje úplně neskutečně. Já teda jsem totálně levej, už koukám taky s tím. Ale furt to dává jako neskutečně. Úplně neskutečně. Já nevím, jestli to někdo jako počítá, ale mi to třeba teď reálně dalo takových, já nevím, 10 killů, třeba možná 15, určitě mi to dá celkově. Úplně jako neskutečný killstreak. Chopper Gunner je jeden z nejlepších killstreaků ze všech Call of Duty pomalu. 61 na 8. To si myslím, že celkem jde. A teď jsme krásně mohli vidět, proč to Call of Duty je jedno z nejlepších. Má to super mapy, super zbraně, killstreaky, který opravdu něco dělají. Vy si dáte 9 killů po sobě v jednom životě. A dá vám to killstreak, který je tak neskutečně silný, že vám to dá ani nevím kolik killů. Můžu tady vidět, kolik mi to dalo? Asi ne, že? Já si úplně nejsem jistý, jestli to tady je vůbec v tom Call of Duty. Ne. Není. Není. Ale měli jsme 61 na 8, což je celkem fajn. A to je právě, jak už jsem říkal, něco, proč to kotko je tak super. Ty zbraně, killstreaky, mapy. Tyhle ty tři věci v podstatě dělají to, že to Call of Duty je tak neskutečně zábavný a tak neskutečně dobrý. A až tak, že se opravdu jedná o jedno z nejlepších Call of Duty. Jak už jsem říkal, Black Ops 5 nebo 6, doufejme, že se z té Black Ops 7 odnese co nejvíc. Určitě by si nemusel odnést movement, to určitě ne, ani házení těch granátů, ani ty klásy, ale tu účinnost těch killstreaků a v podstatě jako nulovou cenu těch killstreaků, nebo ne nulovou, ale tak jako 9 killů ty dát v jednom životě je poměrně jako, ne že těžký, ale nedá se to každý a hned. Takže jako má to nějaký opodstatnění, ale když už si ten killstreak za těch 9 killů někdo dá, tak to rozsekává úplně neskutečně a to je to, co ty killstreaky dělá tak dobrý. Proč ten Chopper Gunner je tak oblíbený, že to prostě rozsekává úplně neskutečně a naprosto všechny, všude. Jo, třeba jako v Black Ops Cold War taky byl Chopper Gunner, ale tam ani zdaleka nebyl tak dobrý. I jenom taky díky tomu, že v Cold Warech tak je spawn protection. Takže vy třeba se dáte Chopper Gunner, střílíte do týpka na spawnu třeba 2-3 sekundy, než ho reálně hitujete a než ho reálně můžete zabít, protože týpek má prostě spawn protection. Což je jako něco, co tady naštěstí není. Proto je to tak strašně dobrý Call of Duty. Flashbangy, stany, umři, děkuju. Tak já stejně nenápadně lehnu, vezmu si zkrácení. AKčko, nebo taky ne, dobře. A to je najednou nezvyk hrát se SMGčkem. Milisekunda a měl by ho, nebo teammate by ho teda měl. Tak, nekempy v okně, díky. Jo, granátomety. Týpek mě prostě zabije granátometem, to je taky něco, co by jako úplně nemuselo být v nových Black Opsech, granátomety a tyhle ty podobné kraviny. Víme, že tam bude Last Stand, což jako
OK, v roce 2024 last time v Call of Duty, halo. Ale tak doufám, že to bude jediná blbost, která v té hře bude. A je tu opět chopper gunner a nemám náboje. Mhm. Ale mám chopper gunner, to je to hlavní. A dokonce prohráváme, takže je nejvyšší čas si zapnout chopper gunner. 38 na 15, takže 38, schválně kolik mi to dá killů. 38 mám teď, takže... Schválně kolik mi to dá, 38 jsem měl. OK, koukám, že to připojení je úplně nejlepší a sestřelujou mi to. Takže to bude trošku na prd, ale furt to dává neskutečně jako... To dává naprostý rakety jako. A trošku se schovávají v baráku, no OK. Jo, už mi to se střelili, ale ještě mám možnost, nemám, dobrý. 38, 50. OK, mi to za tuhletu krátkou chvilku dalo 12 kilů. To je prostě úplně neskutečný. To, kdybyste jako mi řekli, že dneska nějaký killstreak mi dá jako 12 kilů v Call of Duty, tak vám za ní asi urvu ruce, protože to už je dneska naprosto jako něco nemyslitelného, že by se stalo. Zase granátomet, ty vole, let's go, no. Dobře. Ty vole, zase granátomet. To je lobby plná granátometů tohleto. To je fakt jako, když týpci dostávají přes prdel, tak si vezmu do ruky granátomet. To je mazec. To je mazec. Takže jako takhle, já nečekám od Black Ops 5, že to bude to nejlepší Call of Duty na světě, to asi se jako určitě nestane, ale pokud se aspoň trošku inspiruje killstreakama z Black Ops 1, Black Ops 2, budou tam dobrý zbraně, dobrý mapy, tak já si myslím, že to prostě může fungovat jako velice dobře. Aha, já jsem je nezabil, dobrý. Granátomet, zase mě zabíjí jenom jeden jediný člověk. A to granátometem prostě, nic jiného mě z téhle týře nezabije. Granátomet, potažmo granát prostě. Extrém jako, fakt extrém. Jako málo kdo zabije normální zbraní prostě. Leží tam. Tak, pojďte teda ještě někdo. Zase granátometem, ty vole už. Ano, že tady jsou vlastně taky hodně opět a ty granáty furt. No nic, máme to vyhrání 68 na 26, jako těch smrtí je tam až moc, ale jak říkám, zabíjel mě jenom granátomety. Mě v podstatě jako třeba 16krát zabil granátomet. Totální extrém. Každopádně, to by bylo tak nějak všechno z Black Ops 1. Black Ops 1 furt se dneska dá jako minimálně na Xboxu jako perfektně hrát. Hraje to furt strašná spousta lidí. Takže určitě doporučuji zahrát, pokud jste třeba nehráli v minulosti, anebo pokud jste tou hru dlouho nehráli, tak Black Ops 1 naprosto boží. Každopádně já moc děkuji za sledování, doufám, že vás takovýhle video menší bude bavit, trošku zase jiný formát, trošku zase něco jiného. Ale myslím si, že by to pro někoho mohlo být třeba celkem zajímavý video, uvidíme. Každopádně děkuji moc všem, mějte se krásně a zatím čus.